lásku, o tom, a nevím, co si domyslíte sami. Okej, no co si na to vzal, když tam někdo měl brát? Já tam nemám písmenka, to je snad Matrix, nebo co mám jí pomalat? Ten má hubu jak prašku na kuráky. Ne, ty to ne. Jedni tekutý buráky do tohohle másla a sofem. No, to bych si ale mám volčený ruce. Můžu se snažit. Fuj, to je ale humus. Ty neumíte čist vás, nebo co? Já jsem tam jedničky na nohy. A co má vážit, nebo co? Ty vole, pomoct, tam byly jedničky na nohy. A co to tady je jako? No, vola. Ale pane, otoč se, dám ti facku a uvidíš. Uděláš vole, to je blbej. Ale mám tady rukavici, rozbiju ti hubu. Já ti taky dám ranu, ať ti obrátím. Jo, chceš moje rukavici ještě jednou? Ne, v klidu, já už jdu sem na to. Pojď na prdel, čau. Jupi, hubu. Paráda, hubu. A, jako hovno. Takový sex. Matko, volí mě prdel, mám Mikulou, volím. Já jsem ti říkala, že když se nevstajeme. Ale neříkaj mi to, nebo od tebe uteču. Kudy, potřebuju to vědět. Ne, prosím tě, zadní bod je tamhle. Tam? Kde to? Tam, kde tam. Ale prosím tě, nekoukej na mě tak. Ale chceš mrdů, nebo si mám uhrazit hlavu. Dej mi načerový pivo, nebo ne, svážej mě ty. A ještě jednou. Ne, svážej mě, fakt ne. Jo, asi z toho červenám. Pane Marko, pivo na mě. Pivo? Dám si. Ty jo, ale příště, nerad si vyhoň péro. To vsaru, teda. Fuj, pivko, dobrota, dobrá rukavice. Ples. Pusť tě, nebo ti rozmlátím hubu. Hej, tady hrajeme jí. Uhni, plásnu tě. Hele, hopu. Proč to na mě mluví? Nejsem do rukavici. Jo, rukavici, nejsem do rukavici na ruku. Rukavici? Jako? Já žádnou nemám. Ale. Rukavice jsou dvě regálu pravo. Toto? Jaký regál? Jaký pravo? Rukavice, moje, rukavice. Pak, rukavice. Chtěj mi už říct, moji rukavici! Co to je? A prosím tě! Ty zvon! Já to říkám, pojď tam s rukavicou pilu. Pilu, rukavicou pilu. Ještě, rukavici pro zatu. Ale, co to je? Já nevím, to je nějaká borec. Borec? Mě to spíš vypadá ženka. Dobrá. A vám teda chodí. Ještě. No díme se, paní, máte nějaký kamion? Žigli, kolik to je? Tady teletabí, otevřete, nemám času přibýt. Kurva. Tady máte jednu antenku, otevřím, že ji nemáte, chcete tu lézt naši? Je to skvělá. Jasný, tady máte k ní aspoň připojovací kabel? Prosím. No, to už nemám, tady pár zase žrám už. Ale to nevadí, já si už strlím nový. Nějakýho, máte pěknou bohu. Tak, ne, to chcete umít, umí se na Americe, říkám. On ví, že je, se na ten nějak už tak není. Bože, pane bože s nami, to je teda píči, teda. Ale Flandersy, co to jsou si dělikony? To jsou pořádný konferenci a já si dopřídu poslechnout. Ale co? To bys musel velkou konferenci. Seru na to. Takže přátelé, cyklikony jsou z tvrdý gumy, protože je tam to G, jsou kurva těžký, asi nějak, no takhle, pak vám to vytáhá cestě až na zem, to necháte, pak, jo, jak jste to ohalili, že mám rakovinu prdele, to je to, Je to cejti, smrdí, padajte prdel, hej, jaká prdel, co to, já nemám žádnou prdel. A mám ruku nahoře. Jo, homie.
dostanu na rameno. A možná smrdí noha. Pane bože, vy smrdíte. Hej, já tě miluju. Wow. To jsou ale kusy šroku. Sakra, vidíš, co se vám tady vrátí nebo co? Ale trošku bude, pojď si to nalepím na podrážku a pak si jenom ti to prkali. Až do huby. Jo, až do huby, když máš tě dobře. Pardon. Za to můžeš ty, ty a ty taky, abys věděl. Neválda. Zadarmo, tak to bylo. Kašlej. Zadarmo. Pojdi, ty kurvo. Jooo, rodeo. Tu máš ty. A dobyčeš, ty si to, až ne, protože jsem to nelbíš, tak ty byl teprve.